Tak jo, jsem tady Šámon a budu hádat rap prostě jako, jestli to je prostě český rapper nebo slovenský a hudbu a od koho to je. Takže tak, první hudba nebo první písnička je, no jestli to slyšíte, já to slyším třeba. Tak tohle já vím, od koho je, protože poslouchám furt. To je od Sergeje Barakuja, nebo jak se jmenoval. Sergej prostě a Luka Brazy 10X. Takže tak. Takže tahle písnička je od... Musím počkat, až se jako ten zvuk, nebo co to je. Jo, to je Ektor. To je Ektor, je to Čech a písničku neznám. Ale vím, že to je Ektor. No, tak tohle je moje legendární písnička a je to PTK, je to Čech a je to Noc jak na moři. A je to ono. No. Já nevidím nic. Tak tohle je písnička Svoboda. Vím, že tam je Sára, Izo a PTK. Sára je Slovenka a Izo a PTK jsou Češi. A je to prostě Svoboda písnička. A víte, jak to poznávám? Protože já to poslouchám. Protože já vím, co to je. Tahle písnička, to je No Sleep Gang od Iza od PTK. Musíme něco těžšího prostě. No. Tahle písničku jsem taky někde slyšel. Nebo tu znělku. Nikdy slyšel. Jo. Je to od Bank. No a je to od Iza. Já se nevyslovím, je to prostě od Iza, to vím. Tak. No a teďka asi je to všechno, no, tak tak se loučím a zatím čau.